pátečním zasedání zastupitelů je už jasné, že město Teplice bude mít nový zimní stadion. Jak bude zimák vypadat, to ale není vůbec jisté. Ani to, kolik bude stát. Jsme na začátku, Rada města zadala vyhledávací studii, abychom našli vhodné místo pro výstavbu zimního stadionu. Vizualizace budoucího zimního stadionu ukazuje, že kapacita by měla být okolo 500 míst. Aby zimní stadion fungoval, bude zapotřebí, aby se do teplice vrátil i mládežnický hokej, který před třemi lety opustil teplice a nyní se vše odehrává v Bílině. S návratem mládeže souhlasí i sportovní experti pokud by nebylo tady nabídnuto těm hokejistům, kteří dojíždí třeba z Teplic do Bíliny něco navíc, tak si myslím, že už zůstanou v tom zaběhnutém. Byli bychom rádi, kdyby ten stadion fungoval hlavně pro tu mládež, pro tu přípravu, dejme tomu pro následný vrcholový, sport, ať už je to hokej nebo jakýkoliv, jakýkoliv, jiný sport. Tak a právě v těchto místech zhruba za dva roky budou golmáni čelit tvrdým střelám teplických střelců. Sportovní odborníci se shodují, že daná lokalita zde na Stínadlech je pro zimní stadion tou ideální. Prostor vedle stávající sportovní haly se jeví z mnoha hledisek jako ekonomicky výhodný a s tím také museli počítat tepliští architekti, kteří studii za 50 tisíc připravili. Je to výborná lokalita, protože by mohlo vzniknout takové centrální sportoviště, jak o něm představitelé města Teplic hovoří napojení na sportovní halu, co se týče energie, to je výborný nápad, ale je nutný prodiskutovat i se samotnými sportovci to, jakou si přejí halu, jestli si přejí větší halu nebo halu pouze pro 500 lidí. Hala nebude stát do pár měsíců, reálně by mohla být do dvou let. Následovat nyní bude architektonický projekt, který by měl už ukázat skutečnou představu, jak by měla vypadat. Karaošen, televize i Teplice.